Teda noťata, vidíte to? Pufík se se mnou vůbec nevrátil. On tam asi ještě pořád někde bruslí, nebo co? To ale znamená, že já jsem tady poprvé úplně sama. Co budu dělat? Možná bych si mohla zkusit zatočit tím naším pohádkotočem sama. Co říkáte? Třeba mi to taky půjde. Ale teto, co to tady děláš? No nic, já tady vyklepávám ty polštáře. No to určitě, že ty jsi chtěla zatočit pohádkotočem beze mě. No ano, chtěla, protože ty jsi tady nebyl. A naše noťata se určitě už moc těší na pokračování další pohádky, že? Ale už jsem zpět, takže ustup. Tohle je moje práce. Ufala, pufala, puf. Je, perníková chaloupka, no tak to mám velkou radost. Jenom doufám, že tam z ní zbylo ještě trošku toho perníčku, protože já mám hlad jako medvěd. Myslíš, jako vlk, popleto? Ale jestli na tebe čeká perníček, to nevím. Počkej, Pufíku, hele, nezačínej zase s těmi tvými tajnostmi. Co tam na mě teda čeká? Spousta legrace. Tak pa. Mňam, mňam. Mňam. Do prkínka. Tohle nemůže dopadnout dobře. Vždyť to je Baba Jaga. Co to tam má? To bude asi její nová pec. Honem pryč. A heleme se. Koho mi to sem lopata nese? Nikoho. Ty budeš ta nová tanečnice. Ne, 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 ne. Nic se neboj, pojď blíž. Pojď si se mnou zatančit. Zatančit? Aha. To je nějaký nový trik, jak dostat děti do pece? Ani mi nemluv. Já už děti vůbec nepeču. Zjistila jsem, že v dnešní době se to už vůbec nevyplatí. Ne? Ne. Jak to? A jak to? Dnešní košťata, totiž jako děcka, už do lesa vůbec nechodí. Paří ty svoje hry na nějakých plastikových krabičkách. Navíc všechno tak strašně podražilo. Hlavně teda dřevo. A co je nejhorší? Mně se pokazila pec. Jo, jo. Jo, jo. Těžký život v pohádkách. A proto jsem si založila svoji vlastní diskotéku. Diskotéka Baby Jagy. A lítám bavit děti po celém světě. Je, a můžu se přidat. To víš, že jo? Kdo tohle má snášet, zas účet, plyn drahý třeba. Je v trapu, smysl postrádám, les bez dětí, to je zhouba mého živobytí. Go, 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 už jdou, ty chvíle, kdy se měním já.
Páni Pufíku, kde ses tady vzal a kde si vzal tolik energie? Však si mi říkala, že už můžu za tebou do pohádek cestovat taky. A takovouhle party jsem si nemohl nechat ujít. Diskotéka Baby Jagy je vyhlášená po celém pohádkovém světě. Tak ti děkuju, trojočko. Jenomže škoda, že už to skončilo, protože my budeme muset zase jít. A nechcete ještě zůstat? Na perníček. Nic se nebojte. Já na vás stejně nemám čas. Já jezdím po festivalech, poutích, prostě všude, kde jsou děti. Dneska mám dokonce dětskou narozeninovou oslavu, no. Tak já musím, Košťátka. Letím. Bye-bye. Teda, ta Baba Jaga má ten program ale nabitý, vidíte to, Květo? No to tedy má, ale aspoň víme, kam se za ní máme jet příště podívat. A naše noťata už to ví teď taky. Tak se tam příště všichni sejdeme. Tak jo. A teď už zpátky za naším pohádkotočem. Juuu!